Rychlovlak Peking, Hongkong, rozmazanou krajinou svištíš až 350 kiláků v hodině a stejně po žádných kolejích to nestíháš. Do srdce, který za sebou zaklapává vítalý dveře rychlosti smutku.
ty a já, prázdnej dům. Dneska bude v televizi, opačkej se! Přímo svádí ke hříchu. Co se dál bude dít, dám ti hned znát. Až se víc sešeří, zamkni zámky u dveří. Co se dál bude dít? Dotančila první tanec a jak sami vidíte, přicházím já a přivádím tuto nádhernou country girl, jistě se poznali, Jarka Kantorová, předsedkyně místního odboru Matice Slezské do Nilovna. Děkujeme moc, přátelé. Jarka Kantorová, dobrá to duše nejenom festivalu na Komeří, protože 25 let tento festival organizuje toto občanské sdružení, tento spolek. A když se řekne občanské sdružení, že organizuje, to je široký pojem, vždycky zatím někdo stojí, konkrétní člověk. A já přesně vím za ty roky, že kdyby nebylo Jarky Kantorové, tak tento festival by skutečně neexistoval. Takže mi dovolte, abych ji předal mikrofon. Já bych vás, milí přátelé, chtěla přivítat na jubilejním 25. ročníku festivalu na Pomezí. Jsem velmi ráda, že se Matici Slezské podařilo udržet tento krásný pohodový festival. Samozřejmě musím poděkovat těm, kteří podporují tento festival. Hlavně je to Moravskoslezský kraj, IRP Dostálek Český Těšín, www.lomnadolina.cz a Aquaheld Metal Praha, Sovazky SRO Bohumín, obec Dolní Lomná a pekárna Dolní Lomná. Mediálními partnery je Třinecký hutník, zase Lomnadolina.cz a Autozone Media Jablunkov. Zůstaňte tak, přátelé, dovolte, abych konstatoval, že i po tom čtvrtletí jste nám všichni nakloněni a že to dneska tady je fajné. Fajné a pěkné. Přátelé, kamarádi, díky moc. Stanica Časa, osobní vlak do najkrajšího města Bohumína je připravené k odchodu na kolej prvej.
beznadějte, teď oklamej, že vrátím se k tobě, na to nečekej. Skleničky cinkaj, je nám hej, chceš se zazvěřit, že jsme nejen, jenže láska nám nešla. Pojďme spolu na flán. Všem sponzorům a těm, co nás podporují. A nyní bych chtěla poděkovat těm, které není moc vidět, ale jsou strašně potřební. Přitom vlastně spíš na tu údržbu a opravu areálu. A chtěla jsem jim poděkovat za to, že jsou členové Matice Slezské a opravdu pomáhají.
ten areál by se neskal v takové kráse, jaký je. Danušce Sikorové, děkuji za 14 let, že se mnou spolupracovala, takže 14 ročníků festivalu na Pomezí. Ušla na zasloužený odpočinek, ale samozřejmě zase ještě dneska šla a včera pomoc, takže zase je na festivalu. Děkuji moc všem. Dále bych chtěla poděkovat zvukařům, lékaři, který tady taky dělá celé roky zadarmo, jako prostě nechtěl tady přijít, říkal, že není oblečený. Tak, ale fakt jim moc děkuji za to všechno. Hasičům, prostě je strašně škále skvělých lidí, kteří pomáhají. Děkuji. Poděkovat Pepíkovi Grimovi. Já nevím, co bych k tomu řekla. Je to prostě úplně skvělý člověk. Spolu jsme začínali. Spolu děláme ten festival 25 let a bez něho prostě by to, vůbec si to nedovedu představit. Dělá dramaturgii festivalu, konferuje, provází vás slovem po celé roky a myslím si, že úplně skvěle. Moc mu gratuluju. Celé partě a Grimoně, protože vlastně je taky zastřešuje Pepík. A jsou skvělí, pomáhají, vždycky přijdou na celý festival, pomáhají, prodávají vstupenky, prostě je to úplně skvělé. A bez nich by to opravdu vůbec nešlo. Pepíku ti velké díky. Ještě jednou děkuji vám, diváku, už jsem vám poděkovala, ale bez vás by ten festival nebyl určitě. Všichni účinkující říkají, jak máme skvělé publikum, opravdu. Přijíždějí tu i cizí účinkující a říkali, tak nás to opravdu nesklamalo. Všichni, co říkají o vás, že jste nejskvělejší festival, tak je to pravda. A máte nejskvělejší publikum. Tři, dva, jedna, pal! Takže to je energie pro Jarku Kantorovou. Jarka Rybová, speciálně vychází tedy z roku narození Jarky a my, a tedy ještě samozřejmě nezbytná oblíbená, tedy květina její, a to je slunečnice. Tak. A na závěr, než si fakt připijeme, přátelé, jistě znáte film Anton Špelec, Ostrostřelec. A tam si jistě pamatujete, jak Anton Špelec říká, mně se chce něco říct, mně se chce něco říct. Já on ví, že bude průser, ale on je to v něm. A dovolte, mně se chce něco říct. Já to organizuji tady společně s Jarkou 25 let a říkám jednu pravdu. Festival na Pomezí, stejně jako Slezské dny, dělá obrovskou reklamu obci Dolní Lomná, protože z celé republiky, ze Slovenska, z Polska, z různých států přijíždějí lidi na festival a neříkají, že jedou na festival Matice Slezské. Říkají, že jedou na festival do Dolní Lomné. A mně se chce říct, že mě osobně velice mrzí, že tady někdo chybí při tom gratulování. Nebudu jmenovat, já jsem to řekl a bude průser. Děkujeme moc.
A my sami na brzegu, a na mamę w wodzie, najróżniejszy.